Dobrý večer všem dámy a pánové. Před námi je zhruba hodinka, která by se měla týkat takového úvodu do problematiky 3D modelování. Na úvod bych se chtěl představit, jmenuji se Tomáš Veltl, věnuji se výuce na několika různých úrovních. Jedna z nich je Gymnázium Polička, kde vyučuju chemii ale věnují se tam také laboratoři 3D tisku, nějakým kroužkovým aktivitám, zájmovým aktivitám. Působím také na půdě, což je Centrum technického vzdělávání při městské knihovně Polička. Vydáváme časopis e a pořádáme řadu různých DVPP kurzů. O čem to dnes bude, čemu se budeme věnovat? Tak prvním takovým důležitým bodem bude krátké zastavení s tím, k čemu vůbec nám jsou 3D modely myšleno ve škole. S tím i souvisí vlastně to, k čemu je nám 3D modelování. Podíváme se na to, jak získat 3D model a to hlavní, to gro vlastně toho dnešního našeho povídání bude o modelovacích nástrojích. To znamená, co musíme mít, co musíme zvládnout, a jak je obtížné se do toho ponořit. Když se řekne 3D modelování a 3D tisk, respektive v tom názvu toho našeho sejtí máme právě ono 3D modelování, tak já bych to trošku upřesnil. Právě doplnil bych tam 3D tisk. To dnešní bude o 3D modelování s tím, že se zaměříme na předpokládaný další krok a to je 3D tisk. Jo, nebude nás zajímat virtuální realita, rozšířená realita, 3D animace a podobné věci. I když samozřejmě do značné míry 3D modelování, které nějakým způsobem dnes podstoupíme, tak může posloužit i k tomu, že vyrobím nějaký model, který využiju třeba v nějaké virtuální scéně. Abychom se dostali do té tematiky jak si z obou stran, to znamená jednak z té strany 3D modelování je super, jsme nadšení, budeme modelovat, tak je potřeba zároveň myslet na takové trošku přibrždění a to nám znázorňují tady ti medvědi. Ono totiž vidět v 3D modelování a 3D modelech a i třeba té virtuální realitě, ten základní vzdělávací nástroj je určitě chybné, protože i to zajít do divočiny a občas zalovit a nemít pouze tu namodelovanou liboučkou svalovinu je ve vzdělávacím procesu nesmírně důležité. Můžu to demonstrovat za sebe, můžeme v chemii samozřejmě používat různé modely, můžeme nějakým způsobem modelovat chemické reakce, nechat si od jakési umělé inteligence navrhnout, co by mohlo vznikat. Ale rozhodně to nemůže nahradit to, že se sebereme, půjdeme do laboratoře a něco tam začneme dělat. A tak je to vlastně i v ostatních oborech. Ono je hezké něco namodelovat a třeba to i 3D vytisknout, ale bez toho, že třeba přijdu i do té dílny, vezmu pilku, vezmu pilník jo, a něco začnu opracovávat, vyrobím, tak zase je to jenom polovina toho celku, který bychom měli žákům předávat. Čemu tedy nám jsou vůbec 3D modely ve školním prostředí? Pro mě osobně je to něco, co mi pomůže ukázat něco, co je těžko viditelné. Nebo něco, co zjednoduší příliš složité věci. Něco, co pomůže lépe proskoumat nějaké jevy, děje. Něco, co pomůže lépe pochopit nějaké procesy, zákonitosti samozřejmě něco, co bude zábavné a takové to trošku kliše, které slyšíme ze všech stran, něco, co bude žáka celkově rozvíjet. Tady já to myslím tak, že ono v tom 3D modelování je zakletá spousta dalších věcí, které nemusí být na první pohled úplně viditelné. Třeba spolupráce mezi žáky, když budou pracovat na nějakém projektu. Musí se domluvit, musí něco nastudovat, musí udělat nějakou syntézu, nějakou abstrakci a tak dále. Pojďme se teďka podívat na jeden odkaz a já bych vás poprosil, zda byste podobně jako v tom minulém semináři zkusili každý sám za sebe, ti, kdo chtějí samozřejmě, podělit se o jednu věc, která vás napadne, když se řekne 3D modelování ve škole. I do chatu dávám link. Přepínám se na web. Pomocí toho linku byste se měli dostat tady do téhleté, do tohoto dokumentu. Už, už tam někdo naskakuje, už to vidíme. Normálně si tady vezmete lísteček, někam ho umístíte do plochy, kde je volno a napíšete tu svoji myšlenku. To, co vás napadlo, k čemuže bych ve škole využil 3D modelování? Podobně jsme to dělali minule v tom webináři s 3D tiskem. Teď ale nemluvíme o 3D tisku, ale o tom kroku předtím o modelování. Modely těles, nácvik trpělivosti, ano, to je, to je velice dobrá poznámka. <laughs> to je vidět, že ten, kdo to napsal, má zkušenosti s modelováním, pracovní činnosti, tisk modelů a pomůcek výuce. To už jsme u toho, u toho dalšího kroku, ale samozřejmě patří to sem, protože když něco modeluju, tak to nemodeluju jen tak pro nic, za nic, ale je zatím nějaký cíl, nějaký záměr. Prostorová představivost, propagace školy, logické myšlení. Určitě bychom našli spoustu různých zdůvodnění osobně, každý sám za sebe, proč nám přijde 3D modelování ve škole smysluplné a proč bychom ho chtěli využívat. Klidně pište dál. A můžeme se k tomu potom na závěr vrátit schválně, co nám tady ještě přibude. A já bych se vrátil do té prezentace. Ono, to všechno, co jste napsali před chviličkou do toho, do toho lístečkového souboru, se dá zhrnout velice jednoduše. Je otázka, jestli to je jednoduše nebo složitě to jsme už dělali, tak pardon, jsem se trošičku opozdil v prezentaci. Ono je to zhrnuto v podstatě v tom, co označujeme jako rozvoj kompetencí pro 21. století. Je to prostě něco, bez čeho do budoucna naši žáci budou moci jenom těžko existovat a je to propojení všech možných kompetencí, které prostě ať už jsme příznivci anebo odpůrci, tak prostě s tím nic nenaděláme. Tyto kompetence budou prostě vyžadovány a řada rodičů, třeba už i těch menších dětí si to uvědomuje, slovuje nás na škole a ptá se, jak třeba tyhle ty kompetence budeme v těch dětech podněcovat a jak vůbec ta naše výuka vypadá. Tak dost teoretizování a úvah, pojďme na praktické věci kde a jak získat 3D model. První věc, která nás napadne, zvlášť pokud jste třeba ještě byli na té minulé akci, na tom minulém webináři, tak je to to stáhnout si 3D model někde z internetu, z webu, těch portálů s různými rozšířenými vzdělávacími sekcemi je celá řada. Já jsem uváděl dva, takže uvedu i tentokrát. Je to Thingiverse a sekce Edu, případně samozřejmě i všechny ty ostatní části. Je to prostředí pro sdílení 3D modelů uživatelů, je to v podstatě komunitní záležitost, i když je to firemní projekt, za kterým stojí MakerBot. Další možnost je využít naši českou firmu, a to je firma Vysoft se svojí B3D Akademí, kde najdete různé lekce, a samozřejmě s těmi lekcemi i modely. Něco je zdarma, něco je takzvaně prémiové a je to jenom pro spolupracující školy, které využívají 3D tiskové řešení právě firmy Ysoft. Když už stáhnu nějaký model z internetu, no tak mohu ho použít tak, jak je, tak, jak leží, anebo s ním budu chtít něco udělat dál, budu si ho chtít upravit tohle je cesta, která se přímo nabízí, protože žáci ze začátku stahují často modely z internetu, seznámí se s nějakými modely na internetu a pak je chtějí přetvořit, dělat u nich nějakou změnu, upravit je, přidat k ním něco. Asi nejjednodušší cesta, jak tohoto docílit, je využít Tinkercad. Já vám dám opět odkaz. Tinkercad je online nástroj od Autodesku, já o něm budu ještě mluvit více. Nicméně v tuhle chvíli se zaměříme na Tinkercad jako na nástroj, který mi umožní nějakým způsobem upravit existující model. Já jsem si připravil dva Jeden model jsem si stáhnul z portálu Thingiverse, takže tady jsem si našel nějaký model. Ten model je taková kartička, která se velice rychle vytiskne na 3D tiskárně. Je to vlastně skládačka, mohu ji rozlámat, tu skládačku a následně ji použít. Je to tahle ta akční figurka. Tak, já si zde po přihlášení vytvoření účtu, je to zadarmo, můžu naimportovat nějaký existující soubor. To je ten můj stažený soubor. Ta Oskarta. Tak, chviličku počkáme, ať je že připojení je trochu přetížené. Tak někdo nevidí odkaz, tak já ho vložím ještě jednou, já ho tu vidím. Zkuste to teď, Martino. Tak, tady se nám zatím otevřela kartička. To je to, co bych si chtěl upravit. Jak? No, chystám se na Den otevřených dveří na škole a chtěl bych něco takového rozdávat a udělat z toho trošku propagační předmět školy. Tady to tělíčko se k tomu přímo nabízí. Na něj bych chtěl domodelovat logo školy. Já mám logo školy ve formátu SVG, to znamená ve vektorové grafice. Tinkercad umí to, že dokáže importovat i takovýhle formát. Já si vezmu logo naší školy, které je v křivkách jako vektorový obrázek a naimportuju si ho sem. No a v ten moment vidím, že se z něj stal 3D objekt. Takže mám 3D objekt, to jsem chtěl, že jo? to jsem potřeboval. Akorát bych teďka ten 3D objekt potřeboval trošku změnit, trošku zmenšit. Samozřejmě proporčně, abych nezničil logo školy. Umístím si ho nějak tak, aby mi to vyhovovalo. Ještě příliš velké. Dejme tomu nějak takto. Takto. Třeba. Ještě se mi nelíbí ta pozice. Ještě malé úpravy. Tak, třeba takhle. teď bych chtěl to G jakoby vyříznout do toho tělíčka. My máme výhodu, že v logu máme písmenko, které když vyříznete, tak z něho nic nevypadne. Takže jak to udělám? Vezmu si naše G, řeknu, že to bude prázdné místo, označím si oba ty objekty a jednoduše je si jednotím. A v ten moment mám upravenou kartičku s logem naší školy, můžu ji vyrobit a můžu ji nějakým způsobem použít jako propagační předmět. A přitom jsem stále pracoval v prohlížeči. V prohlížeči nepotřeboval jsem žádný software nainstalovat, potřeboval jsem pouze logo své školy ve vektorovém formátu. Tak to byla úprava nějakého existujícího souboru. Druhá možnost je, že já si ten 3D model vytvořím celý. Od začátku do konce. Nebudu muset řešit autorská práva, licenční podmínky, které ten uživatel dává k dispozici pod, jaký, pod jakou licencí uvolňuje ten model. V takovém případě budu muset už nějakým způsobem vytvářet v nějakém 3D prostoru od začátku to, co mám namyšleno, to, co mám někde navrženo na papíru, nebo to, co mám navrhnuto ve své hlavě. Těch nástrojů, které v ideálním případě zadarmo pro školu, je celá řada. Jsou různě zaměřené, různě složité, mají různé možnosti. Jedním z takových opravdu nejjednodušších a nejlepších pro začátky, ale samozřejmě tomu i odpovídá určité omezení, je právě ten Tinkercad. Takže online aplikace, ve které jsme před chviličkou upravovali Oscartu a přidávali jsme tam logo školy. Když zjistíme, že nám svými možnostmi Tinkercad nestačí, tak máme možnost stále zůstat online na webu a použijeme online aplikaci OnShape. OnShape už je vlastně plnohodnotný CAD, který běží taky ve webovém prohlížeči. Má spoustu možností, ale je to už opravdu pro větší, zkušenější, větší, tím myšlo tedy starší žáky, zkušenější modeláře, protože to modelování tady není úplně tak jednoduché a znamená to obsáhnout celou řadu různých věcí, které, bez kterých prostě to modelování tady nepůjde. No a nebo se přesuneme do prostoru na počítači, do prostoru instalovaných aplikací z toho webového online cloudového rozhraní. Jedna z aplikací, která je velice pěkná, dám vám zase nějaký link, a kterou já osobně preferuji z několika důvodů, je Design Spark Mechanical. Já vám pošlu ještě odkaz na OnShape, o kterém jsem hovořil, a následovat bude Design Spark Mechanical. Tak proč, proč zrovna tenhle ten software? No. No. Tak, měly by tam být oba dva, oba dva linky. Design Spark Mechanical je odvozený z velkého kedového řešení ANSYS Space Claim a z mého pohledu učitele, který není strojař, není technik, má několik předností. Jednak ten postup ku předu v něm je poměrně rychlý. Ta křivka učení se práce s tímto softwarem velice strmě stoupá nahoru. Takže stačí pár lekcí a umíte modelovat fantastické věci. Je to přímý modelář, takže to, co vlastně se naučíte v Tinkercadu, takové to popotahování a natahování myší, tak tady můžete plně uplatnit. A druhá věc, která se mi na tomhle ořezaném řešení líbí, je, že je k dispozici k jakémukoliv užití, to znamená i ke komerčnímu užití. Když budete používat nějaké takové ty edu verze různých kedových softwarů, tak zjistíte, že tam vždycky je klauzule, že se to nesmí používat komerčně. A co to vlastně teda představuje, to komerční užití. Takže v ten moment je to trochu problém, a v našem případě Design Spark Mechanicalu není problém využívat to řešení i třeba pro nějaké komerční účely. Šikovní studenti mohou začít modelovat a mohou začít nějakým způsobem klidně na tom i vydělávat. No pak jsou tu různé softwary, které slouží k 3D modelování, ale to 3D modelování spíše připomíná programování. Jsou to takové softwary, jako třeba velice známý a oblíbený OpenSCAD. Ukážeme si ho také a ukážeme si, jak třeba se dá zapojit do výuky, aniž byste právě byli nuceni psát nějaké skripty a modelovat něco sami. Využijete něco, co připravil někdo jiný a stejně tak to mohou udělat vaši žáci. My se teďka podíváme chviličku na modelování v Tinkercadu. Já bych chtěl ukázat několik takových základních věcí. A doufám, že to povede k tomu, že ztratíte ostych před tímhletím softwarem, před tím prohlížečovým cloudovým řešením a že vám to pomůže třeba vrhnout se do toho 3D modelování samostatně. Pokud byste chtěli více, tak nabízíme různé kurzy. Ty kurzy jsou samozřejmě dlouhé oproti tady tomu krátkému našemu sejítí, takže pokud byste měli pocit, že se ztrácíte, nevěžte hlavu, klidně mrkněte na nějaký náš kurz a můžeme se na to podívat s podstatně delší časovou dotací. Tak já se přesunu zpátky do Tinkercadu. Když jsem v Tinkercadu, tak pomocí tady tohodle toho pomocí tady tohodle toho horního levého rohu se dostanu na přehled svých projektů Přehledu svých projektů teď budu mít pouze tady tu upravenou kartičku. Já po přihlášení, tedy vytvoření si uživatelského účtu klasickou cestou, buď to přes e-mail nebo přes nějaký Google účet nebo Facebook účet, se dostanu k takovému průvodci, který mi vlastně říká, jak se s touhle aplikací pracuje. Já ho už nevidím teďka, ale můžu se k tomu velice jednoduše vrátit, protože tady máme nahoře v menu několik položek. První je galerie, tam se můžu podívat, co kdo vytvořil a zveřejnil to pro ostatní. Takže vidíte, co všechno se tady dá najít. Pak jsou tady nějaké články, nějaký blog o Tinkercadu, teď jsme se dostali do angličtiny. A pak je tady záložka Learn. To je ideální místo, když se chcete s... V češtině je to více informací. Jo. Aspoň si myslím, že to je ono. Více informací. Ano, více informací. Jo. Není to jako naučit se, ale, učit se, ale více informací. A tady právě jsou takové základní lekce, jak se s Tinkercadem pracuje. A jsou to opravdu základní lekce, takže on vás učí, jak vzít nějaký předefinovaný předmět a umístit ho na pracovní plochu. Jak se na něj dívat, že má přední, pravou, zadní, horní stranu, levou stranu, jak se s ním pohybuje, jak se otáčí, jak se mění jeho velikost, jo? jak se předměty se skupují a co to může znamenat a jak se objekty zarovnávají. Takže jednoduše vy si spustíte nějakou takovouhle lekci, a on vás vede krok za krokem a učí vás zde pracovat. No a pak je tu poslední záložka, výuka. Tady najdete materiály, které už přímo můžete využít v hodinách se svými žáky. Takže je to nějaký plán lekcí a můžete se podívat, jak žáky postupovat, jak modelovat, co třeba volit, když nemáte nějaký svůj nápad. Samozřejmě stále můžete vymýšlet cokoliv samostatně. Já se teď vrátím k sobě tady do toho rozhraní a vedle té kartičky si vytvořím ještě další projekt a v rychlosti bych vám ukázal to, co tam v těch lekcích je naznačeno a co si pak můžete samostatně projít v klidu, pomalu. Tohle je základní rozhraní Tinkercadu. Je tady nějaká pracovní plocha. V té pracovní ploše já se pohybuji, modeluji. Pohybuji se tady tak, že zmáčknu pravé tlačítko myši a pohybuji myší. A pohybuje se mi i ta pracovní plocha. A levé tlačítko potom slouží k výběru, takže pokud bych tady něco měl a chtěl něco vybrat, tak můžu tím levým tlačítkem, když zmáčknu kolečko myši, celou tu pracovní plochu mohu přesunovat. K takovému tomu rychlému natočení tady máme kostku, můžu se podívat z hora, zprava, od spodu, anebo je tady výchozí pohled, domeček, kterým se vrátím na základní pohled na plochu. Další část, která je taková výrazná, je tady ten boční pracovní panel. Já teď schovám kameru, aby nepřekážela. V této části mohu zobrazovat různé, můžeme říct, knihovny objektů. Nejsou tady jenom základní tvary, ale jsou tady třeba i části skládacích dinosaurů. Nebo. Jsou tady nějaké elektrické, mechanické komp komponenty. Jsou tady části kostry. Jo. Zase můžeme vytvořit nějakého panáčka z těchto těch částí. Já bych zůstal teď u těch základních tvarů. Dejme tomu, že si vyberu tady kvádr a chtěl bych s ním něco dělat dál. Takže kliknu si na kvádr a když se přesunu do té pracovní plochy, tak ho můžu někam do plochy umístit. Já si ho umístím sem. Objeví se mi dialog, ve kterém mohu nastavit zaoblení hran. To je tady ten poloměr, to jsem přehnal. takhle. No, takže celkové zaoblení rán. Jemnost, to jsou ty kroky, že? Jak, kolik, kolik, kroků bude na to zaoblení. Délku, šířku, výšku. To už jsou parametry, které ale vidím i po najetí tady na tyhle ty takové kotvící body, kdy mi naskakuje kóta a já mohu kliknutím na ten bod a následně do té koty ten rozměr změnit. jsem se upsal asi o nulu, protože jsem rozhodně nechtěl tolik. Jsem chtěl 30 mm. Tak. To, v jakých jednotkách pracuji, jaký je krok, je vidět tady, tadyhle v té dolní části, mřížka, krok, milimetr. A když mám takhle nějaký ten tvar Tak nejenom, že můžu upravovat jeho velikost, třeba také tímto stylem, nemusí to být pouze přes ty kóty, tak můžu určit, jestli to těleso je skutečně pevné těleso, a ne, nebo jestli bude tvořit prázdný prostor. To je to, co jsem použil právě v tom logu. Abych to ukázal, Vezmu si tady ještě válec. Chtěl bych teďka ten válec částečně vyříznout z tohohle toho objektu. Takže ho vezmu, takhle si ho posunu třeba takhle sem. A zde mám možnost označit, že to není těleso, ale že to je díra, že to je prázdný prostor. No a pokud to udělám, vyberu ty dva objekty, tak se dostávám do třetí části té pracovní plochy a to je tady nástrojová lišta. A v té pravé části nástrojové lišty je možnost se skupit nebo rozdělit, zarovnání, zrcadlení. a já chci se skupit. A když se skupím dva objekty, kdy jeden z nich je prázdný prostor, no tak se mi ten objekt takto vyhryzne. Tak, teď bych chtěl přidat tady nahoru jehlán a chtěl bych to sloučit dohromady. Takže opět mohu vybrat si jehlán za tenhle kotvící bod, takový kůžel, ho posunu nahoru, přesunu ho někam sem. Dám si pohled ze předu. Ještě se přepnu tady perspektivní nebo ortografický pohled, tak tady bude lepší. Tento pohled posunu se na povrch. Trošku přesunu dozadu. Tak, takhle by mi to třeba vyhovovalo. A chtěl bych ty dva objekty dát dohromady, seskupit je. Vidím, že teď, protože už tady nějaké objekty seskupené mám, takže bych je mohl také oddělit, zrušit to seskupení, ale já chci přidat další objekt. Takže dám se skupit a mám jeden objekt, kde mám část vykousnutou, část přidanou. To rovnání ale bylo takové neúplně exaktní. Takže co s tím? Kdybych šel zpět, mohl bych ještě použít to, že vyberu oba dva ty objekty a použiju tady zarovnat. A vidíte, že se v tu chvíli tady objeví takové zase body, které mi říkají, jak ty objekty zarovnávat. No a já bych je chtěl zarovnat tady na střed a tady také na střed. Takže ten kuželík nahoře bych měl uprostřed spodní plochy. teď to mám zarovnané a mohl bych zopakovat se skupení. To se skupení je vhodné především v momentě, kdybych chtěl následně ten objekt vytisknout. Pokud modelujeme jenom tak, že si vytváříme tady nějaký model a nemáme za tím někde ten 3D tiskový výstup, tak není problém nechat to rozkupené a oddělené a bude to prostě více objektů různě nabarvených. Takže může to zůstat takhle. A mohu si tady zvolit i nějakou jinou barvu, To jsme zatím ale pracovali pořád jakoby v té ploše, v té základní pracovní ploše. Co když bych chtěl pracovat někde tady na téhle té ploše, z boku? Pak musím použít další pracovní plochu. Vyberu si a mám pracovní plochu. No a teď můžu ten válec klidně přidat takhle na bok. No, to znamená, na tu pracovní plochu umístím nějaké další těleso. To by mohly být dveře, okna, já nevím, co všechno. Takhle to třeba zasuneme. 2 mm. A když budu chtít tu pracovní plochu zrušit, tak znovu vyberu nástroj pracovní plocha a kliknu někam mimo. A ta pracovní plocha zmizí. Tak, já jsem tady měl nějaký dotaz, tak. Já se jenom přepnu, abych se podíval, jak se pohybuje s objekty nahoru dolů. Na to je tam taková šipka, když si vyberete nějaký ten objekt, třeba tady ten kužel, tak ono ze začátku působí dost chaoticky všechny ty body, co se tam objevují a ty šipky. Ale když se na to podíváme třeba takhle zepředu, tak Tady v tom směru nahoru, v té ose Z, je takový trojuhelníček, nebo on je to vlastně kužel, a ten mi umožňuje právě pohybovat tím objektem nahoru dolů. No a zase má možnost, když ho někde pustím, tak tady si nastavit přesně, jak daleko nad tou plochou má být. Takže třeba 30 mm a tím pádem bude nahoře. dáme domovský pohled. Ono podobně je to i s tou rotací. Jo? Když vlastně byste chtěli s tím objektem rotovat, tak zase jsou tady takové jako šipečky, na které když najedete, tak najednou vidíte, že můžete s tím objektem začít točit, jo? protože ho nemám se skupený, ani jsem nevybral víc objektů. Tak teď to okénko tady oranžové na kraji mi zůstává jako mimo. Můžu otočit v jedné ose, v druhé ose. Jo a samozřejmě i v té třetí ose. Jenom, se, jenom, si to vždycky musím zobrazit tak, abych, abych tu osu náležitě viděl. Jo, teď tady vidím. Tady je jedna. Tady je jedna. Tady je druhá. A tady je ta třetí. A opět můžu točit, rotovat tím tělesem, že začnu a on mi pak dává možnost Nastavit si přesně úhel, o který se chci pootočit. Tak, takže víme, jak brát tělesa, jak je umístit, jak s nimi pohnout, jak je zvětšit, zmenšit, posunout, jak dát něco na nějakou plochu. No a poslední ještě věc, kterou bychom mohli. Ukázat je tady práce s textem a s čísly, protože to je takové hodně oblíbené. Mám tady nějaká přednastavená písmenka. No, můžu vzít D. Můžu vzít D a někam si ho sem umístit. A můžu. Sem. A můžu ale napsat i nějaký svůj text. Takže třeba sem. Já to teď podívám takhle zhora. Tady mám nějaký text. Když se podívám do tady té nástrojové palety, tak vidím, že tady je přímo parametr text. Tak třeba pro maminku. Je tu k výběru pár nějakých typů písem. Bohužel těch fontů tady není mnoho, protože to nepřebírá vaše systémové fonty, ale pouze prostě ty, které tady jsou k dispozici. Nějaké serifové, nějaké bezserifové písmo. No a s tím objektem, který takhle vytvoří, mohu dál pracovat úplně stejně. Takže já, když ho budu chtít proporčně změnit, no, tak s přidrženým shiftem táhnu za ten růžek, a následně se teda musím trefit, abych ho chytil tak. No a někam si ho do toho svého modelu umístím, nebo do té pracovní plochy umístím. Mohu změnit rozměry, výšku, mohu z toho zase udělat třeba nějaký relief, že vykousnu nějakou část toho tělesa, které tady mám. To už záleží jenom na tom, čeho chcete ve výsledku docílit. My jsme na začátku použili import, když jsem ukazoval to s tím panáčkem, s tím Oskarem. Oskardem, importoval jsem nějaké STL a následně SVG formát vektorový s logem Gymnázia. Pokud bych ale teďka chtěl tohle, co jsem tady vytvořil, Třeba vytisknout na 3D tiskárně, musím použít export. A jako formát bych si vybral STL, protože to je formát, který je v 3D tisku velice zavedený dobře. Je to vlastně 3D objekt popsaný trojuhelníky, takže STL by byl ten správný formát. Když ho budu chtít exportovat, tak se mi uloží tady vidíte dole, jo, že se mi stáhnul normálně jako STL soubor a s ním mohu něco dál dělat. Můžu ho načíst třeba do nějakého programu, který ho zobrazí, nebo, nebo ho můžu načíst do programu, který ho připraví k tisku a podobně. Výhoda je, že ty projekty své tady můžete velice jednoduše také sdílet, že pokud se podíváme zpátky tak vidíte, že tady je takový, takové ozubené kolečko s možnostmi. A nebo můžu vlastně kliknout normálně takhle do toho, do toho předmětu. Mohu ho upravovat, mohu ho stáhnout. Mohu tady přidat i nějaké zobrazení, obrázek, třeba když bych to vyfotil, že jsem to skutečně vyrobil. mohu nějakým způsobem popsat, dát na smysluplnější název tomu objektu nebo celé té scéně. Tak a to, co je tady důležité, ochrana osobních údajů. Takže momentálně ten objekt vidím jenom já, ale já ho mohu zveřejnit. A on se pak objeví v té galerii. Můžu si vybrat i licenci, pod jakou ho zveřejním. To znamená, pokud bych třeba nechtěl, aby to bylo využíváno komerčně, tak tady bude to NC, non-commercial. A jinak to dám volně, volně k dispozici. Dobré je zachovat tady to, tu část té licence Creative Commons SA. A to znamená, že to mohou i ostatní vzít a zase to sdílet dál. Tak to by bylo k našemu TinkerCadu vše, k takovému úvodnímu zastavení. Pojďme se podívat na ty další možnosti, na další nástroje. Já jsem říkal, že software, který využíváme nejvíce, je Design Spark Mechanical a že je to ořezaný Cat Space Claim. Když se na něj podíváme, a vytvoříme si nový projekt. On má také možnost zapnout české rozhraní. Já ho teďka mám vypnuté. Zapomněl jsem ho přepnout do češtiny, takže pokud někdo, někdo by raději české rozhraní, tak ano, je to možné, dá se to, dá se to zapnout i česky. No a já jsem si tady připravil takovou malou ukázku, jak se třeba dá k 3D, k tomu technickému 3D modelování přistupovat z žáky. Mám tu stojánek na mobil. Tohle je takový jednoduchý stojánek na mobil. Tak, aby nebylo na něm spotřebováno příliš mnoho materiálu. Postavím stojánek a takhle do něho zasadím mobil. A tohle se dá vymodelovat velice rychle a jednoduše, ale nikoli v Tinkercadu. Tam už to bude problém. Takže jak na modelování takového tvaru, no chce to, nebo takového objektu, chce to už právě nějaký pokročilejší modelovací software. Tím je Design Spark Mechanical. A co třeba žáci dělají, když dostanou takovýhle úkol, tak nakreslí si nějakou základnu, z ní se stane plocha, no a tu plochu vytáhnou do nějakého kvádru. No a teď si vezmu ten stojánek a řeknu si, aha, tak on vlastně je takhle nějak jako kvádr vlastně, tady je něco seříznutého a vyříznutého. A začnou ten materiál odebírat podobně, podobně, jako bych to dělal třeba pilníkem někde nebo pilkou v té dílně. Takže si vezmu tuhle plochu, Řeknu si, aha, tak tady bude nějaké takovéhle jako zkosení. A tohle to budu chtít odstranit. No, a budu pokračovat dále. A tady budu potřebovat udělat nějaký zářez, někde tady v těch místech, kde mám kurzor. Tady budu, budu potřebovat odebrat ten materiál, aby ho tam nebylo tolik. To je jedna možnost. Druhá možnost je nakreslit si rovnou ten tvar tak, abych ho jenom vytáhnul do toho 3D objektu. Takže já to udělám někde tady vedle a udělám to v téhle ploše. Princip modelování tady spočívá v tom, že já si nejdříve zobrazím plochu a v té ploše mohu kreslit nějakými nástroji. To kreslení velice připomíná kreslení v normálním vektorovém editoru. Takže třeba vezmu si čáru a kdybych nechtěl používat nic jiného, tak prostě teď budu klikat takhle tou čárou, tady budu chtít nějaký ten rantlík, takhle, třeba takhle, a teď to budu mít takhle zkosené. No a to je základ toho mého tělesa. Když teď přejdu do 3D prostoru, tak se z toho stane plocha, já tu plochu mohu vybrat nástrojem vytáhnout, půl, no a prostě a jednoduše z toho udělám takhle ten stojánek. No a ještě to není úplně ono, že jo. Teď bych musel dodatečně vykousnout tady tu ten prostor. No, to by se dalo zase už nakreslit. Tak já se schválně vrátím zpátky. Do tohohle stavu a použiju další nástroj, který mi tady umožní rychleji vyrobit tu díru. Je to, tady se tomu říká Offset Curve. No, takže vezmu si něco, co tam je, a teď potřebuju to odsadit o nějakou, o nějakou část, tak já bych to potřeboval asi takhle. Že? A teď, když dám nástroj vytáhnout, vyberu si tuto část, vytáhnu ji až někam pocud no tak vlastně mám vyrobený ten stojánek. Tady tu plochu můžu umazat. Ještě bych chtěl nějaké zaoblení, jo, aby to bylo jako hezčí. Tak tady vyberu hranu. Pořád mám nástroj vytáhnout a zatlačím na tu hranu. A já ji zaobluji. No, stejně tak bych teď mohl jen takhle no, zaoblit to trošku tady trošku třeba i tady, dole bych to nechal, že bych to mohl zaoblit takhle zde, zde. Zase šlo to udělat už rovnou v tom návrhu. No, takže rovnou v tom plošném vlastně 2D návrhu, jak jsem kreslil jakoby ten řez, tak tam bych to už mohl také zrealizovat. No a mám hotovo. Tohle si schovám, tohle si zobrazím. A ještě by se mi třeba líbilo, aby to bylo průhledné. Tak, takhle. No a mám stojánek hotový. Je to jednoduchý objekt. Teď jsem moc nepřemýšlel o těch rozměrech, takže pokud jste si někdo všimli, že jsem tam měl nějaké nesmyslné rozměry, že by, že tam je špatný úhel a nestálo by to a tak dále, jo, tak to je samozřejmě to, co k tomu patří. A co já jsem teďka pominul, já jsem šel čistě jenom po tom tvaru. To je tedy Design Spark Mechanical. Ovšem 3D modelování může být také trošku v umělečtějším podání, takže takové jako by to sochání. Tady bych doporučil dvě adresy. Já vám dám tu, která je dle mého trošičku ten nástroj, který je tam, tak je trošku mocnější, je tam více, více věcí. Je to zase něco, co běží v prohlížeči. Sculpt GL je to software, ve kterém vlastně opracováváte kus nějaké hmoty a vytváříte cosi. Žáky to neskutečně baví a vytváří nejrůznější blbiny což je ale v pořádku. Aspoň z mého pohledu. Sculpt GL vypadá nějak takto. Vy máte základní scénu a pracujete s nějakým objektem. Koule, krychle, válec. Ty objekty máte tady v nabídce scéna. Já tu scénu můžu vyčistit takhle a můžu si začít se scénou, kde bude koule, krychle nebo prstenec. Tak já si vezmu krychly. Mám tu krychly, zase levé tlačítko myši, pardon, pravé tlačítko myši zmáčknuté a ježdění myší natáčím se v prostoru, držím kolečko myši zmáčknuté a pohybuji se, ovládám pozici, posunuju ten prostor celý pracovní. No a tady vpravo mám nějaké nástroje. Jestli si chcete teďka jenom v krátkosti něco vyzkoušet, doporučuju pohrát si s nástrojem drag. Tady pak mám radius, takže jak velký ten nástroj bude, no a já můžu začít vytahovat různé části té krychle. Takže třeba půjdu, jo a ještě pozor, a symetrie, jo. Tadyhle dole je zapnutá symetrie, že on to bude dělat zrcadlově na obou částech té krychle. Vpravo i vlevo. To je dobré třeba, když děláte obličej. Takže to, co udělám na pravo, se udělá i na levo. Takže já tady teď tu symetrii vypnu. Chytnu si třeba tady takhle roh a začnu ho takhle natahovat. Takhle, takhle. O, to bylo moc dobré teďka. A můžu udělat takovouhle. Podivnou výstupkovou mimozemskou formu života. Podobným způsobem se dají proskoumat další nástroje. Vždycky je tam nějaká, nějaký poloměr toho nástroje a, a případně nějaké další parametry, jako síla, tlak. Co je pro děti? nejpopulárnější ze začátku. Jo, a můžete kombinovat, jo, ta tělesa taky, ale to já jsem teďka nechtěl. To už je nad rámec našeho povídání. Já jsem chtěl dát zpátky ještě tu kouli, když bych tady zapnul symetrii a bych si trošku větší, jo, tak já můžu takhle začít vyrábět nějakého rohatého. takového obludu. Ať si zmenším ten nástroj. Tak. Takže to je další online aplikace, kterou mohu použít. Důležitá opět tady je možnost, že můžu ten soubor uložit ve formátu STL. Takže i když bych zamýšlel se s tímhle tím pustit do 3D tisku, což žáci samozřejmě budou chtít, pokud máte 3D tiskárnu, tak STL. Pokud byste měli 3D tiskárnu, kde můžete tisknout různě barevně, tak se tady dají exportovat i formáty, které dokážou zachovat barevnost. Jo, je tady možné i jednoduché nějaké texturování a barvení. Jo, a zase všechno to běží v prohlížeči, tudíž nemusíte vlastně nic, nezatěžujete administrátora, nějaké vaší počítačové učebny, je nic takového. máte chvíli třeba čas, chcete něco takového dělat s dětmi, není problém spustit a vrhnout se na to. Poslední způsob, jakým můžeme získat 3D model, je, že naskenujeme nějakou reálnou předlohu. Těch možností a typů 3D skenruje celá řada. Těch profesionálních, drahých, to jsou otázky mnoha desítek až stovek tisíc, ale i jednoduché skenery na nějaké malé objekty, které jsou mnohem přístupnější, cenově přístupnější, tedy míněno. Jedna z takových cenově dostupných variant je stavebnice, stavebnice 3D skenru, takového malého. Je to otázka nějakých 3, tři, tři a půl tisíce, jo, dá se a můžete skenovat nějaké malé objekty, postavičky, něco prostě malého, nebo něco, co potřebujete opravit, vyrobit nějakou náhradu. Jde to ale i s fotoaparátem, můžete použít třeba software, který je open source, když si najdete Colmap, já se vám mohu dát přímo link. Je to software, který jsme zkoušeli a který opravdu docela pěkně funguje, ale výpočetního času je je potřeba mít opravdu hodně. On, jak máte fotky s větším rozlišením, tak to počítá opravdu hodně, hodně dlouho. Klidně i několik desítek hodin. Když byste to chtěli zkusit rychle, tak se dají použít nějaké softwary. Vlastně aplikace pro mobilní telefony. Tam je bohužel jedna zásadní věc, že pokud byste to plánovali jako 3D model do nějaké virtuální scény, do nějaké rozšířené reality a podobně, tak ano, je to použitelné, ale ty modely jsou hodně hrubé a v případě využití v, v rámci 3D tisku tam narážíme. Model v tom mobilu vypadá hezky, protože je pokrytý tou texturou, tou fototexturou. Ale jakmile si ji odstraníte, tak zjistíte, že se to tomu objektu často až tak moc nepodobá. Takže ano, jde to, dá se to vyzkoušet, ale pokud zatím máte ten výstup 3D tiskový, tak není to moc použitelné. Pokud byste někdo měli třeba nějaké jiné zkušenosti s jinými aplikacemi, rád se, rád se dozvím, co funguje. No, a poslední část dnešní schůzky je ještě právě směřována k 3D tisku. Skončili jsme tím, že máme nějaký 3D model, ať už jsme ho stáhnuli, částečně upravili, nebo jsme ho celý namodelovali, ať už v jakémkoliv softwaru, ať už to bylo takovéto technické modelování, nebo spíš takovéto modelování umělecké, takové to sochání, anebo jsme naskenovali nějakou 3D předlohu. Tak teď co s tím dál? Já jsem říkal, že celé to dnešní naše povídání směřuje k 3D tiskovému výstupu. Takže já když mám 3D model, tak ho mohu prohnat, a je tady tím letím v uvozovkách schématem, otevřu ten model v nějakém softwaru, který slouží k rozřezání těch dát na jednotlivé vrstvy a tomu výstupu rozumí 3D tiskárna. A ta po vrstvách je následně schopná ten 3D objekt vyrobit. Takhle se dá vyrábět spousta nejrůznějších výukových pomůcek, a nejenom výukových pomůcek, mohou to být nejrůznější projekty samotných žáků. No a než se za chvíli rozloučíme, tak bych se ještě chtěl aspoň v pár bodech vyjádřit k tomu, co si myslím, že je pro 3D modelování ve výuce důležité. Je to myšleno tedy tak, že jsem učitel, který vůbec s 3D modelováním nemá zkušenosti, chtěl by začít, anebo jsem třeba ředitel a chci, aby se na mé škole začalo 3D modelování nějakým způsobem. Využívat ve výuce a taky nevím, jak začít. Viděl bych tady takové dvě linie. Jedna linie je to technické řešení. Teď jsme si ukázali, že existují řešení jednoduchá, existují řešení, která vůbec nemusím instalovat, a existují řešení, která musím nainstalovat, ale zase mi dávají více možností. Něco z toho si určitě mohu zvolit a mohu využívat. Každopádně pro začátek, čím jednodušší, tím lepší. Mělo by to být volně přístupné žákům i učitelům. Já se vždycky snažím vybírat takové nástroje a takové programy, které si může i ten žák doma bez problému zdarma použít. To znamená, buď to je to nějaký freeware nebo nějaký open source, stáhnu si ho, mohu ho používat, nemusím se připojovat někam do školy a a aktivovat si nějaký klíč, který prostě bez kterého ten software fungovat nebude, protože to je nějaký CAT, který tohle neumožňuje. Ta volně přístupná řešení si myslím, že tady mají výhodu. Další věc je, že je tady možnost spolupráce. Z mého pohledu je také velice důležitá věc spolupracovat na projektech. Ne, že každý si bude dělat na svém písečku, ale že budeme něco dělat dohromady. To jde velice pěkně třeba v tom Design Spark Mechaniclu, kdy každý může dělat určitou část a pak se to následně spojí do nějaké sestavy a může se to už jakoby automaticky spojovat a sledovat, jak se to vyvíjí. Pokročilé funkce, to jsem zmiňoval, když budu potřebovat, jsou zde nástroje, které jsou zdarma a disponují i těmi pokročilými funkcemi. Výhodou je určitě, když to technické řešení bude mít vazbu na 3D tisk, hlavně export v tom formátu STL, který pak můžu použít při 3D tisku nebo ve formátu OBJ, což je vlastně obdoba. No a mělo by to být ne nějak výrazně náročné na IT administrátora, aby nemusel obejít všechny počítače ve škole a nainstalovat ten daný software čím méně budeme IT administrátora vytěžovat takovými to úkoly, tak tím více bude mít času na to, aby fungovalo to, co fungovat má v rámci síťové infrastruktury, v rámci těch online služeb, které potřebujeme. No a další linie vedle těch technických řešení, což je software, hardware, ten hardware ani neuvádím, protože v zásadě dneska každý počítač moderní anebo i počítač nevím, 3, 4, 5 let starý vyhoví těm požadavkům pro to základní 3D modelování. Druhá linie je tedy lidské zdroje a tady si myslím, že to je neméně zásadní a tady je to trošku těžší. Na rozdíl od těch technických řešení, která jsou, jsou zdarma a jsou nám kdykoliv k dispozici. Ono začít využívat 3D modelování smysluplně ve výuce znamená že mám teda nějaké nadšené pedagogy, kteří jsou náležitě vzděláni a chtějí se dál vzdělávat. Mám ale zároveň možnost nabídnout jim nějaké příklady, nějaké příklady dobré praxe, nějaké projekty, nějaké materiály, které vezmu a můžu to vyzkoušet v té výuce, abych nemusel začínat od duly všechno a všechno dělat sám. A zjišťovat, kde jsou ty slepé uličky, kudy cesta nevede. To dokáže řadu, řadu z nás potom odradit, a řekneme, si, že je to moc náročné a časově, a, a neposunuje to ty žáky tak, jak má, a opustíme to. Což je škoda, protože kdybychom třeba sáhli po nějakých těch předpřipravených materiálech, a zkusili to s nimi, tak zjistíme, že to jde a že to až tak náročné není. Ideální samozřejmě je tady začlenění zase 3D modelování, jako s tím 3D tiskem nějak integrovaně do školního vzdělávacího programu, aby se s tím počítalo. Je to výborná příležitost, jak začít třeba s tím typem výuky, s tým, s tým, s tém, těch zkratek je více v různých variantách. No a pak je to vždycky nějaká ta motivace, ať už vnitřní nebo vnější. U nás na gymnáziu v Poličce 3D modelování spojujeme velice úzce právě s 3D tiskem. Máme laboratoř 3D tisku, která je vybavená několika tiskovými řešeními. Máme kroužek, který 3D tisk výrazně využívá. A pokud máte chuť, tak určitě i vy můžete na škole. 3D modelovat, můžete pořídit 3D tiskárnu, pokud ji ještě třeba nemáte, možná, že řada z vás už 3D tiskárnu na škole má. Můžete začít třeba i s změnou toho přístupu k výuce právě v duchu z týmu, z Byl bych rád, kdybyste si nechali v hlavě znít potom, až se rozejdeme, takové čtyři věci, čtyři body. 3D modelování není nic složitého a zvládnu to i já, Zvládnou to, zvládnou to i žáci. K 3D modelování mi na začátku stačí webový prohlížeč a běžný počítač nebo i tablet. 3D modelujeme proto, že něco řešíme, třeba nějaký projekt s vánoční tematikou. Můžeme dělat vykrajovátko na cukroví, můžeme dělat ozdobu na stromeček, můžeme dělat nový typ sáněk, které budou nejrychlejší při jízdě z kopce. Ale musí tam být nějaký záměr. No, není 3D modelování samo o sobě, samonosné. Tak, jak jsem dneska ukazoval nějaké modelování, že jsem tam přesunoval nějaké objekty a jen tak něco skládal, to děti přestane velice rychle bavit. Oni to vyzkouší, jo, ono to jde, v pořádku a co dál. Takže ta náplň, tu náplň musí tvořit učitel. No a poslední bod, 3D modelování. Je výrazně atraktivnější při kombinaci s 3D tiskem. No v momentě, kdy najednou žáci nejenom, že si to vytvoří na tom počítači, ten model, a mohou tam s ním něco dělat, ale najednou ho mají i v ruce, vyrobený, vytištěný, tak je to obrovská motivace k další práci a k dalšímu využívání těchto technologií. A tím já bych se s vámi chtěl rozloučit. A ještě než si řekneme nashledanou, tak pokud vás tahle problematika zaujala, ať už jde o 3D modelování nebo 3D tisk, tak nabízíme různé akreditované DVPP akce, DVPP kurzy. Takové tři, které nejvíce jak si se dotýkají té naší problematiky, je 3D tisk jako nástroj učitele, 3D modelování a 3D tisk a stavba a provoz a udržba 3D tiskárny. Tady máte pár fotografií z našich akcí. Chtěl bych také poděkovat za gymnázium v Poličce firmě Vysoft, která nás podporuje a je vlastně hlavním dodavatelem řešení pro naši 3D tiskovou laboratoř. Za e bych chtěl poděkovat firmě Filament PM, Plasty Mladeč, výrobce 3D tiskových strun a firmě datové centrum Cool Housing. Vám všem moc děkuji za pozornost. Je skvělé, že vás přišlo tolik, že jste se sešli v takovém velkém počtu. Myslím si, že 3D modelování, 3D tisk má opravdu v našem vzdělávání obrovský potenciál a je super, že je tolik skvělých učitelů, kteří se o tuto problematiku zajímají. Díky moc a někdy třeba příště. Nashledanou. Pokud byste měli zájem teď o nějakou diskuzi, tak můžeme trávit ještě nějaký čas diskutováním. Napište do četu, pokud budu vědět, rád odpovím. No a ti, co už odcházejí někteří, tak ještě všem, než se rozejdou, tak bych chtěl popřát požehnané adventní časy radostné Vánoce, a ať nás ten COVID co nejdříve opustí a můžeme se vrátit v tom plném nasazení do školních lavic. Mějte se fajn a naschle.